Sonaky a vítejte se další do Brxu tady s Venou. Čus. Já si myslím, že Vendovi krásně narostla hlava. Tak ty jsi mega blbá, bože můj. Pardon. Tohle je Timmy a momentálně opět utíkáme ze školy, máme escape, jsem zvědová, protože tady kluk má strašně obří hlavu. Ne, že ne, já bych ji třeba takhle velkou nechtěla mít, navíc máte strašně obří čelo, co si budem. Mě vypadá, jako kdyby měl tak extrémně velký mozek. I to je možný. Dneska tady máme zase escape od týpka, který má úžasný propracovaný escapey a máme velice rádi, takže si to určitě zahrajte, budete to mít v popisku videjka a teďka nechápu, jestli ten Timmy je jako spolužák, a nebo nevím, jo. Já bych řekl, že je spolužák, jenom asi, si nechce moc asi stejno. Jo, ale jak kdyby měl teda okolečko míň, ne, že ne, teda tím nechci jako někoho třeba schodit urazit? Nebo takhle, jo, urazit, přesně tak, ale tohle trochu tak vypadá. No nic, my se no. Na to vrhneme. Protože mě to máme tady dost zajímavý spajky. Batman no, ale hustý, jak skáčeš po těch gumách, chci mi po těch gumách, jako. Jinak lidi, když takhle koukám na ty gumy, měli jste někdy, nebo si máte tyhle ty tušky s těma gumama na tom, používali jste někdy ty gumy? Já v životě, že ty gumy byly jo. Nejhorší, protože byly, za první vám to všechno rozmazalo a vůbec to negumovalo. To je vlastně pravda, ale jo, používal jsem je sem tam jako no. Já ne, teda, mě to tam většinou špelo, většinou jsem to odrolila, my teda musíme jít... Jo, flakni do toho, teďka tam by měly být slyšet zvuky, já je teda slyšela z Davy, to nevím, budu doufat, že jo. Známe Maki, když něco slyší, ono tak to neslyšíte vy, takže takhle. Jo, dobrý, tak chvilku počkejte. Jdeme teda ventilačkou, teď už by to mělo být více nahlas, fakt nechápu, proč se mi to furt dává dolů. Oh, jo. Ráda. Teďka to jsou fakt dobrý zvuky, bych řekla, dokonce mám i Roblox snad na trojice. Jak se a slyšíme i smích, ano. Máme tady poháry. Nikdy jsem nepochopila to, proč vždycky v té škole, ničeho nic, jste v jedné místnosti, vypadá to tam normálně a pak přijdete do jiné místnosti a je to tam najednou obří a vy jste zase mrňavý. Já nevím, je. Find the button. Dobrý. Tak budu se... Jé, yeah, on jde po mě, ten Timmy na vozejčku! Na vozejčku. Jo, či on tač. Chce. Ježíš, a jo, proč na vozejčku? Já nevím. Tak teďka ta hudba je fakt hodně nahlas, takže sorry. A podívej se nad sebe, jak to tam je zničený. Prasklý, a jo. Dobrý. Tak teďka ta hudba byla... Hele, ty se můžeš vrátit zpátky. Vrátím se zpátky. A vidíš ho tam? Ne, není tady, on zmizel, ale jenom to vidíš, jak to je takhle zničený. A jo. Měli by si někoho pozvat na to, aby jim opravili střechu. No to teda. A, myslím si, že by jim tam asi hodně zatýkalo. No nic. Jdeme dál. Zase vykopneme. A proč je zase tady? A najednou tady je tak jako obří, jak kdybychom my se zmenšili. Okej, okay, tak si... My jsme v kartonové krabici. Já jsem spadl dolů. My jsme v kartonové krabici. No je to trošku divný, no, nevím proč. Ale vyjeli tady takhle ty tušky. Vyjeli tušky, už ano, ano, už mi též vyjeli, ježiš, to je cool, to mi připomíná, jak Nintendo mělo takovou tu, nevím, jestli to ještě dělá, ale dřív, jak měli nějaký různý ty kartonový hračky, no, nebo... Labo to bylo, no, si pamatuju, no. Tak to mi to trošku připomnělo. No nic, jdem se vrnout dál, já tady obdivuju toho Timmyho, jak má furt vypázlý jazyk, křivý zuby a to obočí se mu takhle, hejba. Já hejba říkal, s obočím, neumím. Já jsem si právě říkal, že, proč je Maki sakra sticha? Jo, sorry. Já jsem obdivovala. Já hejba třeba s obočím neumím, jo, jenom nahoru, dolů, jako takhle, ale že bych uměla takhle jako zvednout jako trochu, to mi taky nejde. Obdivuju ty lidi, kteří to umějí. Protože třeba moje segra, ta to umí, teda jenom sedím, myslím, nevím. A jako mě to přijde strašně fascinující, ale já to prostě nevím. Mám nějaký to čelo divný a prostě já s tím neumím takhle, chápeme se. Takže tak. Maki je divná. Jenom prostě jsem nedostala vlohy na hejbání s obočím. No, asi tak. Takže tak. No. A proč mi připomínají tyhle ty postavičky? Ze South Parku. South Park? Že jo? Jo. Neviděla jsem ani díl. Dobře. Čiž na to ty musíš koukat do toho do zrcadla. Jo, do zrcadla. Ale jako... tak ono to je vidět. Právě no. Ale je to hustý, tak jako chtěli tak jo, udělat. Jo, ale je to vidět. Jestli on to tam i napsal, koukajte do toho, do...
Zrcadla. Akorát já jsem to nečetla. Jako vždycky. No. Jako vždycky, ano. Ježišmarja, vykopni si sakra. Jo, pět membrňáci. Po tomhle, jasně. Je tady strašně zajímavá hudba, bych řekla. Gáros to byla, no. Jak bys byla někde v pohádce. Jo. Přesně je, tak. My tady budeme brát tušku. Jo, a fakt si musíš tentokrát vracet. Vzít všechny, no tak to... řekla bych, že asi hodně lidí to začalo ochcávat. Jak to říct, no, vzít jenom jednu tušku a překládat to dál. Takže no. To je jako zase chytrý, že takže... vás to donutí jít zpátky. Takže Iris taktiku už bohužel dělat nemůžem. Iris taktiku, přesně tak, a svědí mě nos. Lidi, vám řeknu, včera jsem se totálně spálila a mám červený nos, ale teďka to není vidět, naštěstí. Bože, vem si lopatu. Beru, mám lopatu a jdeme vykopávat tunel. Jaj, to je top, ale... To mi připomíná mining simulator. No jako jo, ale máš taky takovouhle díru. Přesně, čtverec. Jo, přesně tak. A dokopali jsme se teda k lávě, okej. Okay. Vlastně láva se nachází úplně všude. Tak ven do pojď skákat, ať nepřijdeme pozdě do školy. Tak jsem se trošku bál toho, jestli náhodou z toho třeba něco nevytryskne, no ale bohužel. Ne, tady to je jenom bubla, bych řekla. Tady máme, dobře, nějaký Tyrannosaura Rexe, který tady zanechal své kosti. Malinko, teďka se mi to párkrát seklo, nepatrně, možná se to mohli... No. Vidět. No. Ale to bude asi skrz tu lávu, bych řekla. Jo, že to je třeba hodně věcí, no. Ani bych se tomu nedivil. Prosím, je. Tam mám jako skočit. Normálně. Vždyť, tybo, já tam nevyskočím. Čum. Až teď. No, vidíš. A přitom jsem skákala na poslední chvíli. Maky, prostě... to jsou výmluvy. Jak jako výmluvy? Já už jsem si myslel, že jsi asi umřela, že jsi byla ticho. A nebo jsi umřela? Neumřela, ale udělala jsem takový ksik, takže... Prosím, ty mě jako, no, znáš? Já tě znám, no, právě, to je o to jde, no. To je pravda. Já, vidíš, nejsi tohle tu tryska, když to teda vypadá spíš, jak kdyby to tam bylo jenom celý. Jo, to... Já to spíš, ale... Někdo zapomněl namazat trubku, tou barvou. Tou barvou, a i když ne, to už je rezavý, ale jo, pravda, to zelený by mala být trubka. Je zdrej, je to poničený, okej. Okay. Maky, pod čem to tady skáčem? Po tohletním papíru a po klobása. Ne, jde doutník. Po káblu. Blbá. A dobře, tak ne. Bože. Vylejzáme zase nahoru, jsme sněží. Je, to je hezký. To spíš zní, jako kdyby pršelo. Protože no. To si budeme i ta textura dole, tak i jakoby vypadá jako kapky. Ale to je cool, to je fakt jak realistický, cool. Mně se hrozně líbí, jak to vypadá, vážně. Vážně si poslední oskoupala. Já jsem chtěla vidět, jak můžu. Myslím. Jo. Jo, Maky, jo. Ale každý to chtěl vidět. Nemůžu zase dělat to, že jsem úplně dognalý člověk, který umí skákat, což pravda není, takže jsme si to tady aspoň takhle představili, ukázali. A já se ty jako netrefím ani do té... Mříže? Jo. To je hrozný. Jdeme na záchody. Proč se budeme na záchodech, kde je nějaký zelený sles? Fuj, mě by spíš zajímalo, kdy ten sles tam dál, jo. Zase tady jsi kartonový. Utíkej, odkaď půjde. Jak mi už možná teďko napadlo, proč ten jeden týpek je vlastně... Na vozičku. Ve tvaru toho... South Parku. Ze South Parku. No protože ten Timmy, já mám dojem, že je ze South Parku. Jo, já nevím, já jsem v životě neviděla ani jeden díl, maximálně nějaký šoty a mně se nelíbí ten humor, takže proto jsem se na to nikdy nekoukala, jo. A navíc, když už to dávali v televizi, tak to bylo strašně, strašně pozdě. No já si jako, jsem tam některý jako pamatuju, ale moc už taky ne, jo. Ale to musí. Ty krása. Lidi, když tak nám teda napište do komentářů, jestli víte teda jako odkud ten Timmy, jestli to opravdu je ze South Parku nebo ne. A já mám dojem, že možná asi to je právě ze South Parku, ale těžko říct, no. Jako bylo by to asi pravděpodobně. No a vypadá to, že už se možná blížíme k cíli, bych řekla? Asi jo, já jsem si tentokrát nekrknul, jo, tak to je divný. Oh, ani neprdul. Je, to se sníh. A je, raketomet. Ano, počkat, takovejhle konec jsme už někde měli. A myslím, že tam jsme něco, proč je tak rychlej? Já nevím, ale...
Ubírám mu. Jo. Teďka se mu zastavím. Dobře. Rychle, střílej, kurňa! Ježišmarj, kde mám tu myš? Já furt od něj zdrhám. A zasekl jsem ho ostrom. Ne, on se zasek sám, nevadí. Prej, zasekla jsem ho ostrom. Ne, on ti prolíkí strom! No tak vidíš. Mám ho! Já chtípnu! To je chudák. Ty vejme, tak to bylo jen Ježiš, on spadnul. Teďka musel mít totálně odřený nos. No, hlavně celý čelo, jako a má velký. A obličej, no a tudy jsme už od někud jednou utíkali. A tady jsme měli pak takový secret, že jsme tam něco sbírali. Tohle je celkem dost no. Oblíbený takhle, jakoby, že někam jedete, nebo popojedete k tomu cíli, třeba když jsme měli takový ten Barbie, velký auto, nevím. Jo, to je pravda, no. Tak to, tak a teďka teda musíme si do cíle vylézt. Já řekla bych, že možná k tomu, že bych řekl, bychom se trošku umrzli bychom k němu? Nebo přimrzli, nebo chápeme se? No to se? Taky, a hlavně bychom nedošáhli na ty žbrliny. Jo, to je taky pravda. Tak, tak teďka jsem hlavně umřela. Počkej, on máš co? Nějaké nové oby, čuč? To jsme ještě nehráli. To musíme to si napravit. Přesně. A to je týpek, kdo má z nějakého z veteriny. No to je ono. No, to je ono. Tak to se lidi zahrajeme, takže já doufám, že se vám to líbilo, zahrajte si to a my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.